Dobrý den, mé jméno je Pavel Hověs, já jsem farářem v Brně Lesné, v novém kostele, který tady je 3 měsíce. Před měsícem byl otevřený, na který ten kostel jsme sbírali peníze 15 roků a byl postaven z darů věřících a ochotných lidí, kterých bylo asi 25 000. Trvalo to tak dlouho, protože jsme to postavili bez nějakých příspěvků z veřejných zdrojů. Ten kostel je velmi originální, jak vidíte. Je to architektura 21. století. Řekl bych, že v současnosti v Brně nemá taková stavba obdobu vůbec. A v naší republice se moc kostelů nestaví, ale tenhle náš kostel, myslím, že vyniká mezi těmi, které byly postaveny právě takovou nějakou svojí originalitou. Navrhl ho Marek Štěpán. Je to vlastně už asi 4. kostel, který on postavil, nebo naplánoval, navrhl. A ten kostel, jak vidíte, tak je kulatý, což je jakýsi symbol věčnosti. První stavby křesťanské tak byly buď to takové jakoby baziliky, takové prostě více lodní stavby, anebo to byly kulaté stavby, jak třeba v Římě znáte Panteon a potom další takové stavby centrální nějaká. Tady tou stavbou se vlastně vracíme k tomu počátku křesťanství. U nás konkrétně to potom symbolizuje, u vchodu vám ukážu zazděný kámen z kostela z Mikulčic. V Mikulčicích je takové archeologické naleziště, kde bylo vykopáno celkem asi 12 různých sakrálních staveb. A je to prostě z doby 9. století, z doby svatého Cyrila a Metoděje. A tak tam máme z těch Mikulčic takový jeden kámen z nějakých základů nějakého kostela a potom také kus dřeva z Mikulčické palisády. A pak je tam ještě jeden kámen, ten je z Levého Hradce. Levý Hradec je prvním kostelem, který byl postavený v Čechách. V Praze pod katedrálou svatého Víta. Jak se jde do Královské hrobky, tak jsou takové vykopávky taky a jsou tam vidět ty různé stavební fáze. A tam je taky zbytek kostela Panny Marie, který byl teprve druhým kostelem v Čechách, který byl postaven. Ten náš první historický kníže, Bořivoj, tak víme o něm, že byl pokřtěn svatým Metodějem na Velehradě, pravděpodobně se svou manželkou svatou Ludmilou. Takže ten kostel na Levém Hradci, který dodnes existuje, tak je vlastně spojený s životem a působením svaté Ludmily, svatého Václava, svatého Vojtěcha, který tam byl asi o 100 let později potom vysvěcen na biskupa. A pro nás tento náš kostel moderní, betonový, tak je jakýmsi takovým pilířem jakéhosi duchovního mostu, toho 1150letého křesťanství, které u nás je. Na jehož počátku vlastně tím prvním pilířem jsou ty první kostely. Tak to je taková zajímavost, taková zvláštnost, že vlastně chceme navázat na tu tradici křesťanství, na tu linii křesťanského života u nás. Když se podíváte na tu fasádu, tak na té fasádě najdete takové symboly a takové obrazce různého druhu, je to tak jako pelmel, řekl bych, ale při nějakém takovém bližším zkoumání, tak můžeme zjistit, že jsou to symboly. Symboly, které vlastně jakoby zahrnují všechno, co nás napadne. Symboly vesmíru, je tam třeba
slunce, měsíc, hvězdy, živly jsou tam, voda, oheň, světlo, džbánek piva. To je taková trošku i narážka na naši patronku, blahoslavenou sestru Restitutu Kavkovou, která byla zdravotní sestrou a po službě chodila ještě ošetřovat nemocné domů. Tam konkrétně byla jedna paní hospodská, paní Maderová v Mydlingu, a ona ji hostila taky vždycky gulášem a pivem. A ona měla tedy oblíbený toto jídlo a ráda pila pivo taky. Na té věži vidíte písmena Phos Zoe. Jsou to řecká písmena, řecká slova. Phos znamená světlo a Zoe život. To jsou takové základní křesťanské pojmy. Když si otevřete Bibli, tak to máte na mnoha místech, že Bůh je světlo, je dárce světla, světlo je symbolem Boha. A Bůh je dárce života. A je zajímavé, že tato písmena tady v tomto tvaru, takovém, ve tvaru toho kříže, tak se našla na takovém malém křížku právě na Velké Moravě, v sadech Uherského Hradiště, na místě, kde pravděpodobně bylo takové církevní centrum a kde byl pochován svatý Vojtěch. Svatý Metoděj, arcibiskup první moravský. Tak tam vykopali a je to prostě byzantský křížek, je to vlastně takový hmotný doklad té byzantské mise svatých Cyrila a Metoděje. Tak to je vše, asi co bych vám chtěl říci ohledně tady toho exteriéru kostela. A pojďte tady se podívat dovnitř. Zde jsou ty kameny, o kterých jsem vám vyprávěl. Ten větší je z Mikulčic a ten menší je z toho Levého Hradce. A pak je tady taková zvláštní cihla, na které vidíte nápis, to znamená Cyrilometodějská pouť první, 1982. Tehdy se rozhodli mladí lidé z Prahy, že budou každý rok chodit pěšky z Prahy na Velehrad. A celou dobu nosili sebou takovou těžkou cihlu betonovou jako symbol obnovy církve. Cihla je vlastně základní takový stavební prvek každé stavby. No a tady nahoře, tak to je základní kámen, který nám požehnal papež Benedikt XVI, když před 11 lety byl tady v Brně, na letišti. Někteří jsme tam byli a pamatujeme to. A my jsme tehdy tak nějak naivně se domnívali, že když nám ten kámen požehnal, takže za 2 nebo za 3 roky tady budeme stavět kostel. A ono to trvalo ještě dalších 11 let. Jo? Právě proto, že ten kostel byl stavěn pouze z darů věřících, že vlastně se to nedalo nějak financovat z nějakých grantů a tak. No a nyní vstupujeme do kostela, který, jak vidíte, tak je kulatý, je to rotunda o průměru 25 metrů. A je to betonový monolit. Tady je velmi zajímavé to řešení s tím svatostánkem, že je to vlastně jakoby taková kaple, která je ze zhora nasvícená přírodním světlem a dá se i potom uměle nasvítit. Je tam vlastně zdůrazněný ten střed kostela, ten takzvaný svatostánek, jak říkáme. Asi nejzajímavější věc, co tady je, tak je klenba našeho kostela.
Ta klenba, jak vidíte, není hladká, ale má takový zvláštní povrch. Je to betonový odlitek. A to, co vidíme, tak to bylo docíleno tím, že při tom bednění se to pobylo takovými odřezky, takzvanými krajinami. A tím vznikla ta plasticita. Celé to vlastně připomíná prst, který ukazuje vzhůru, a ty linie nahoře tak jako připomínají ty linie, otisky, jak bývají otisky prstů, že, ty daktily, tak vlastně to ukazuje vzhůru. A celý ten plášť je obložený barevnými skly. A nyní se podívejme, jak je výrazná ta barevnost. Je to vlastně celé spektrum barev, které právě vynikne lépe, když tady nesvítí to umělé osvětlení. A můžu říct, že ta atmosféra se tady různě proměňuje. Ráno, když tady vychází slunce, tak je tady taková spíš modrá, fialová tady převládá. Potom během dne odpoledne tady ta růžová, oranžová a večer potom tady ta žlutá a zelená, která tady vytváří takové krásné zlaté světlo při zapadajícím slunci. A právě ta barevná atmosféra je to nejcennější asi, co tady lidé oceňují. Pojďte s námi na věž se podívat, která je taky poměrně originální, má trojúhelníkový půdorys. A tady je taky zajímavý ten most, ta lávka, která spojuje věž s kostelem. Tam se dá přijít na tu římsu, co jste viděli vevnitř, která vlastně jakoby působí, že to světlo je tam rozptýlené na té kopuli. Doufám, že se vám naše prohlídka líbila a rádi vás tady uvidíme. Pokud jste nám třeba i přispěli, možná, že mezi vámi jsou takoví, tak vám moc děkujeme. Je to ohromné dílo, které se nám podařilo za pomocí mnoha a mnoha dobrých lidí vykonat. Mějte se hezky.